žádný nic nového to není, že? Příští rok bude jenom... Řízky, což je teda fakt jako brutální. O 3 řízky. Je naprosto brutální unik. Ale teď se pohoršilo, pojď Janečku, vyhráváš brněnské nářady. Poslední závodník měl. A titul hovado roku. To užít. Bez korosí na večerací. Se průšovat bude číslo. Prosím vás, protože Daneček obědoval řízek, tak bych mu dal to tričko na tu bojovnost. Ne, to chce druhé místo, ono chce... Já nevím, já si nejsem jistý. Já ho klidně nechám prvnímu, Až to omleče. Se ho omleče. Píče dostaneš, je tvoje. Já to mám,